Ahoj, já vás vítám v Darwinově kráteru a tady bych vám chtěl představit našeho nového obyvatele. Je to vombat obecný, tasmánský podruh, jmenuje se Cooper, je momentálně rok a půl a do naší zoologické zahrady přijel v prosinci loňského roku. Tady momentálně můžete vidět, jak je Cooper na svačině, žere bambus a hlavní krmnou dávkou jsou granule pro klokany, ovesné vločky, kukuřice a nejradši má sladké brambory, batáty. Cooper je aktivní většinou kolem 2. hodiny odpoledne a když ho uvidíte ve výběhu, tak pravděpodobně uvidíte i naproti ve výběhu jeho sousedy, tasmánské čerty, a uvidíte i hezky, jak čerti na něj reagují, jak panáčkují a nabírají ten jeho pach, protože vombatí ten pach velice dobře znají z Tasmánie.